Ahoj, já jsem Bobson, vítám vás zpátky na mapě Vurhonga, tady máme Čmuchala a dneska vidíme velký list akorát, tak už dneska jsme na lovu antilop, máme tady nějaké úkoly a podařilo se mi spozorovat tady pár kousků, ne zas tak daleko, takže si možná počkáme, vypadá to, že tady ty jsou aj v pohybu, hele, dvojka, 140 metrů, možná kdybyste tak neskákali, že by se to líp zaměřovalo, holky. Tak, co vy tady? Jak jste daleko? 200 metrů? 150 metrů? To by šlo, 150 metrů by šlo. Takže zkusíme tady něco trefit. Byl by tu nějaký tady, ta čtyřka, ta se mi líbí. Pojď blíž, brouku, pojď blíž. Takže to je trojka. Trojka zvíře, třída. Na to budeme potřebovat docenta. Protože máme k dispozici Sportra, Kenninga, máme tady Brokádu, máme tady docenta na 2, 4, no jasně. Tak jo, zaměříme si na 150 metrů a najdeme si, tady je. Dobře. Už nám došly náboje. Nevadí, tady jsme to trošku rozehnali, tak doufám, že jsme něco trefili. Přeci jenom s tím docentem i ty antilopy docela úspěšně odolávaj. Tady nám utekli, možná když počkáme, že se ještě vrátí, ale dobrý, něco jsme trefili, minimálně jednu teda. My jich máme trefit kolik? Máme tady, jak se stát vem ulov ve Vuxe, 5 antilop, tak 5 jich musíme ulovit. Já mám pocit, že už možná 2 nebo 3 ulovený mám, ale možná bych tomu dal ještě chvilinku a počkali, jestli se holky nevrátěj, ale nevypadá to. Ne, jde pak, ty hopkaj pryč, pojďme si pro úlovek. Hele. No pojď blíž, pojď. Hopsalko skákavá. Jen pojď. Čověče. Tady to nějak žije. Hele. Vypadá skoro jak klokani, ty jo. Si připadám jak v Austrálii. A ne v Africe. To je na 2 rány a já mám jenom jednu připravenou. Pojďme. Repák, ty jsou moc rychlí. Ani jednu jsem netrefil. Tak s touhle brokovnicí se teprve učím, ale člověče. Jo? Nebo to je ten, co jsem ho trefil předtím? Podíváme se, něco tady leží. Hele. Zbraň kavršem Stevar 12G, takže jsem ho trefil tou brokovnicí, sice to teda dostala do zadku, není to žádná hitparáda, je to jednička, ale dobrý. A mise byla dokončená, tyjo, a to jsem ještě ani nenašel ten první úlovek, takže možná pošleme stopa Čmuchale, stopa, já myslím, že by tady někde měl být ještě jeden. Jenom, no, kdyby to mě tak nestrkal, možná bys to našel líp, no, běž. No jo, super, hele, krvácení, míra krvácení velmi nízká, tak to teda nebylo nic moc trefa, ale už se tam pomalu blížíme a myslím si, že i, už ho vidím, tak to by mohlo být. Já nevím, jestli to byla ta čtyřka, člověče, tady leží 2. Aha, tak já jsem... Cože? Tak já jsem trefil 2? No paráda. Hele, stříbrná, 2 triviální. Ještě jedno Springboka a stádo bude tušit, že se něco děje. No tady ho máme. A ten je zlatý. Wow, paráda. Dobrá práce, klidně na springboky můžeš zatlačit tak, že je budeš pravidelně lovit, ale nezapomeň je vyplašit. To, že budeš mít zvládlou techniku, poznáš podle toho, že se ti podaří přiblížit na 50 metrů, než je vyplašíš. Hele, s tou brokovnicí jsem ho dal i na míň. Tak jo, tak to bylo docela zajímavé. A vydej se do Mahakvaši Kviši, Bši, zneškodní 3 pytlácké pasti okolo Mahakvaši Kviši. No, to je fajn, proč ne, můžeme to klidně udělat. Kde je Mahakvaši Kviši? Tady, super, tak to si dáme rychlé cestování. A v Cukuletu jsme tam, jen tak mimochodem.
Kde to jsme? Není tady něco? A jasně, musíme tímhle směrem. Není tady něco? Tady bývají. A hele, tady je. Podívej, antilopa skákavá. Dvojka, dvojka. Takže tady budeme se s tou lovit. Tak, pomalu se blížíme k tomu stádu. Já schválně pomalu, protože bohužel vítr mě moc nepřeje. Už jsme na 150 metrech. Jo, dobrý, hele, tak si vybereme nějaký dobrý cíl. Máme tady dvojku, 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 dvojku. Člověče, to nejsou moc dobrý cíle. Jednička, jednička. Ani trojka tady není. No to je bída, možná tady dole. Taky jednička. Ten zádu, podaří se mi, no není tam kvalitnější než dvojka. No nevadí, no, tak co se dá dělat, hele, jsme na lovu antilop, takže nebudeme proklínat neštěstí a budeme střílet. Tak, teď už nic nechytíme, teda nic netrefíme, respektive, to už by muselo být hodně velký štěstí. Si tady akorát vyplýtváme náboje. Ale něco jsme snad trefili? No to je, ale jo, už se to tam ukazuje, tak jo, tak to je fajn. Podívám se ještě tady, hele, tamhle běží ty antilopy. Člověče, možná bychom ještě mohli tady lupnout přes tu vodu, hlavně nenápadně. Nulovek tam na nás počká, to bych se nebál. Tamhle je něco? Ještě u vody. Aha, přímorožci. Antilopy nám asi utečou, se obávám, ale ty přímorožci, to se jako přímo nabízí rožkově, takže si zkusíme i nějaký ty přímorožce trefit, proč ne? Na to teda budeme potřebovat trošku jinou zbraň než docenta, ale nevadí, máme tady Kenninga Magnum a máme Phil Sportra. Takže myslím si, že na ty přímorožce půjdeme asi s pořádnou flintou a Kenning Magnum by tady mohl myslím si udělat své. Tak, kde vás mám, holky, přímorohý. Pojďme se na to radši přikrčit a půjdeme pomaličku, polehoučku, aby jsme je nevyplašili. A podíváme se, jestli tam máme nějaký zajímavý úlovek pro nás. Tak, kde pak jste? Trojka. A co ten za tebou? Taky trojka, jo. No. No. Dobře, no. Čekal jsem asi lepší úlovek, přiznám se. 110 metrů. Tak to bychom možná mohli trefit snadno. Jo, tak toho druhého už teda ne. Ten první se sklouznul, ten se sveze k zemi. Jak široký, tak dlouhej. Nohy nahoře, ale ten druhý, toho jsme bohužel netrefili, ale tak tam je vždycky to okýnko pro tu druhou střelu poměrně malý. No dobře, no, tak pojďme si sebrat, co jsme tady našli. Ta antilopa asi nebude žádná hitparáda. Podíváme se, je to bronzová, je to dvojka, no. Bohužel tam nic lepšího nebylo, já teď koukám, že jsme se trošku odchýlili od našeho kurzu směr Mahalantva, Kishalamta, Bantalamta, ale co se dá dělat, no? Pojďme si ještě teda sebrat toho druhýho. Tady leží přímorožec, ale je docela pěkný, ale jenom stříbrný, byla to trojka, no, bohužel, tak... Vypadá to, že jsme objevili antilopy. Uf, a ta je blízko. Ta je hodně blízko, mám pocit, že asi ji brzo vyplašíme. Možná by to stálo zase zkusit tu brokovnici. Na 50 metrů. No, ještě si trošku zkusíme popojít. Musíme překročit čmuchala. jsme blízko. Ještě vidím. Potvůrko. Jak seš daleko. Ještě si ji změříme. 29 metrů. Ou. No jo, a mám tě. Tak. Přepneme si na
docenta. Podíváme se, jestli by tam, ale no tak, jestli by tam ještě něco nebylo. S dobrým nástřelem, kolik? 75, 150 metrů, depak. Počkáme si, ale jednoho jsme ulovili, tak to je dobré. Rokovnice funguje dobře. Výborně, čmuchale, ty se šikulačo, já tě snad musím aj pochválit. Co jsi to našel? Z dvojka triviální a trefili jsme ji, no nic moc, teda bohužel jsme netrefili žádný orgány, tak to je trošku smůla. A samozřejmě se nám rozutekly všecky antilopy, nevadí. Pojďme dál, třeba zase na ně nadáme štěstí, dokonce aj kudu se míří pomalu, ale jistě směrem k nám. Jsou věci. Tak pojďme mu trošku možná naproti. A možná, že brokovnice bude znovu v akci. Hele, vidíme, kam se ten kudu vydá. A jsme trošku nešťastně s větrem. S větrem přímo proti nám, tak z toho asi nic nebude, se obávám. To by nám musel vyloženě asi skočit do náruče a nemyslím si, že je tak hloupej. Už jsme je poplašili. Jo, tamhle je, sakryš. Tak, teď jsem to zvrzal, no, ale bohužel vítr nám nepřál. I to se stává. Tak, došli jsme až k... Počkejte, zkusím to vyslovit správně. Mahahlva Kvivisi. A našli jsme tady tu pytlácký oko, co máme zneškodnit, takže pryč s tebou. A myslím si, že tady někde podél toho jezera budou, a tamhle je další, tak to nebude problém najít tři, ale co je trošku problém najít tady něco k ulovení, hele, tamhle je něco nahoře, čtyřka přímorožec, ale ten je hodně daleko, ale nevadí, přeběhneme si teda na druhou stranu, jinak už tady nic zajímavého bohužel nevidím, no, tak čekal bych možná trošku víc tady u toho jezera. Pojďme zneškodnit ty oka a pojďme něco ulovit. Třetí oko zneškodněno. A co to tady je? Šakál, varovné volání šakala. O, to mě zajímá. Když už si vaxe, dostali jsme hlášení o pastech. Jasně, pasti jsem udělal. Teďka bych chtěl šakala. Ale toho tady jen tak nenajdu. A pojďme radši se podívat tamhle přes ten kopeček. Jak to tady vypadá na mapě? Jo, tady je další jezero, dobře. Tady se něco určitě najde, to by nebylo, aby nebylo. Když už nic jiného, pojďme se poučit, co je tady zajímavého. Dvojí jezero, Mahalva znamená dvojče, což je legrační, protože v minulosti bylo tato dvoje jezera jedním. Po letech sucha se rozdělily na dvě. Aha, tak Mahalva. No, Mahalva, dobře, Mahalvo. Chtěli bychom nějaký úlovek, Mahalvo. Takže mě koukej najít nějaký zvíře, co bych mohl ulovit. Tak, přišli jsme sem trochu v jinou dobu k těm jezerům a hnedka je to tady jiná. Podívej se, hele, tady máme 33 metrů, přímorožce čtyřka. A 33 metrů a my nemáme bohužel luk sebou tentokrát, tak to je trošku na prd, takže ho asi odstřelíme tady ze 33 metrů Kenningem, tak to by myslím mohla být celkem dobrá trefa. Chlape, je mi tě až líto. Tak, ten se skácel, tady není o čem. Tady bylo někde prase, čověče. Ale kde? Támhle! Říkej, že to přežilo. To je nějaké ultra mega prase. Jsou tady z něj dva mega krvavý fleky, tak to samozřejmě nemohlo přežít, to mi neříkej, tyjo. No lol. Pojďme za ním. To je nějaký mega prase. Tak, stopa čmuchale, stopa. Pojďme ho najít. Kde pak tě mám? Je, on mi běží k tý... Ne, to prase. Ale ne, padlo, podívej se, padlo. Padlo jak podťatý. Ale bylo dobrý, člověče. Hezky jsem si... Juu, tak to jsem...
To jsem dostal docela až ostře moc, zbytečně, škoda. Trojka, takže z toho bude jenom bronzový tady. Ale nevadí, pocvičili jsme brokovnici, my potřebujeme trošku cvičit tu brokovnici, abych si rád koupil sterat, abych nekecal, jak se teď jmenuje. A potřebujeme na to nějaký ty body za tu zbraň, takže rozhodně dobrý, bohužel tohle, no co to tady slyším, pakůň, ale. Tak toho bychom si nechtěli vyplašit každopádně. Tak, co tady ten? Zlatý přímo rožec, 4, no jasně, super. Zkoušíme tady vábit pakoně. Co mi to zatím nedaří, někde ho tam slyším, že tady vábí on nás, ale na vábničku zatím moc nereaguje, tak možná si tady zkusíme čapnout do křoví, bohužel tam vidím velký kulový. Kde pak se, ňuňu, jak pak se volá asi na pakoně, ihaha, asi ne. Zkusme ještě povábit trošku. No tak. Já vím, že tam jsi. Tak se neboj. To je docela vtipný, protože by se bát měl samozřejmě, ale... Tady je, už jsem si ho nasvítil. Už ho mám, 70 metrů. 6. Tak na to by nám mohl být sporter dobrý. Na 75 metrů to je ideální, ale tam to špatně vidět, tak nevím, jestli s tím nebude trošičku problém. Aby jsme nestříleli do těch, že? Do stromů. Čověče, co jsme to tady ještě nalákali? Přímo rožce, čověče. To jsme ani nechtěli. Tak, nasvítíme si ho. Jde k nám. Hele, teďka ho tady krásně vidíme. V té mezeře, takže zkusíme střílet. A utíká nám. Toho už nechytnem, nebo respektive záleží, jak moc jsme dobře se trefili, no, samozřejmě. Tak podíváme se, co je to tady za otisky chůze. Kudu malý, aha, tak toho jsme tady ani neviděli, ale nějaký přímorožec nám tady dejchal na záda. Ale toho jsme pravděpodobně vylekali tou střelbou. On se zřejmě chytil na to lákadlo, si myslím, no. Tak, co nám říká tlak? Tlak lovecký říká, že super. Tak jo, umístit nácestný bod. Jdeme na to. A to bude práce pro čmuchala. Máme a vlastně pakoně jsme ještě netrefili ani jednou, takže to bude premiéra. Tak jsem zvědavý, já jsem si ani nestihl všimnout, nevím, jestli si všimli, jak kvalitní to byl kousek, ale tady se mi to líbí, tady, jak je vlastně vidět skrz ty holí kmeny, což tady není všude, tady mají zónu potřeb, tak je tady dobře vidět a dá se tady šikovně lovit, takže, tak to bude rychlovka, to ani nepotřebuju čmuchala, stačí mi čumil, což jsem já, míra krvácení dobrá a máme tady prvního pakoně a ještě něco slyšíme. Pakuň žíhaný, tak. A bronzové jednička, aha. Dva jednička nejnižší. No. Tak to je zklamání, no. Hele, půjdeme zpátky k té vodě, tam určitě ještě něco bude. Tak, u vody to žije, u vody jsou přímorožci, což je tady takový, přijde mi nejsnadnější terč. Tady mi těsně utekl nějaký kudu, ne? Co to je? Trojka přímorožec, dobře. Kudu tady stál, ale teďka ho nevidím, někam zmizel, kuďák. Jsou trošku plaší kluci kuďoví. Tady je další přímorožec, jsou nějaký nervózní, no, už jsem to tady vystřílel docela. Tak my si trefíme tady toho přímorožce, protože ten se tam dobře natřásá, i když je to trojka, ale to je cíl, prostě, který se nabízí. Takže na Kenninga 150 metrů, myslím si, dobrý terč. Tak, kde pak seš? Tady seš. No čověče, toho jsme netrefili úplně ideálně teda. Hele, tady je ten kudu. A na to potřebujeme jinou flintu. Tak, kde pak seš? Teď se mě ztratil, samozřejmě. Ne, tady je, jejda, ale ten je nějaký plachej. Čověče, ten se jenom ukázal. Hele, tady je ten... Je to on? Není to on? Nebo je to možná jiný? Každopádně tady je další.
Tak budem trefovat trochu na slepo. Tak teď vůbec nevím, jestli jsem tam něco trefil nebo ne. Ale myslím si, že by to mohlo z toho něco klapnout. Podívám si, tam máme lovecký tlak. Jo, tak dobrý. Tak na druhou ránu, no. Ten trošičku s tím dělal drahoty. A obávám se, že ten kudu už je pryč. A nemáme ho někde tady? Asi ne, dobře, tak pojďme se tam podívat. Protože myslím si, že jsme to definitivně vyplašili a tohle necháme žít. Ten je na druhé straně jezera, tam se mi nechce chodit. Ty jo, tak pozor, pozor. Máme tady dvojka lev triviální. Ježíš, dvojka, no to je zklamání docela, ale i tak ho tam nemůžem nechat samozřejmě. Lvíčka, 150 cca metrů, to by šlo. Tak. No. Myslím si, že ten lehl, ale dvojka, no, tak to není nic moc teda, člověče, ale lva nemáme, lva jsme ulovili jenom jednoho a to byla, myslím, tuším, taky dvojka tehdy. Oni tady mají zónu, mně se tady ukázalo, je to tak, jo, mají tady zónu od 8, od 0 do 8, od půlnoci si tady poflakujou. Zřejmě jsme mu možná trefili nějaký jeho vytyčený cíle. Jo, ten padl, hele, ten padl, takže necháme, myslím, Čmuchala trošku zapracovat a pozbíráme si to, co to tady na nás říká. Hele, další lev, ou, tyjo, pojďme sebrat tohodle a půjdeme se podívat tady přes kopeček, jestli ještě něco neuvidíme. Tak, kde pak seš? Tady máme flag, takže pošleme určitě stopa Čmuchale. Hledej, aha, tak tady je. Čiže, tak od koho je ta stopa? Když ten tady padl na místě, tebe si vyfotíme, asi, myslím si. Máme pěknou lvici. A tak. No jen, štěkej, dobře si ji našel. Šikula. A je to stříbrná, tak na dvojku, stříbrná krásná lvice, tak to není vůbec špatný, trefili jsme ji opravdu pěkně na kotel rovnou z první, takže dobrá práce. Dobře, Čmuchale, dobře jsi to vyčmuchal, tak pojď, zaslouží za to pamlsek. Tak tady máme toho přímorožce teda, než se vydáme dál, tak si ho seberem. Tak toho jsme netrefili zas tak dobře. Aha, do páteře, tak to jsme netrefili žádný orgán, ale získali jsme úroveň každopádně, takže ty si zasloužíš minimálně pochvalu a myslím si, že bychom mohli aj takhle, no jo, šikula. Šikula, tak se podíváme, co nám dala ta úroveň, když už jsme v tom. Hele, máme jak dovednostní bod, tak perk. Já teďka už jsem dojel ty pušky, tady už tohle dávat nebudeme. Ale jedeme lukostřelbu a chtěli bychom ty šípy získávat zpátky, to by se mě hodilo, takže to si dáme. A co se schopností týče, tak teďka jedeme přepadávače a jo, informace chceme. Náhodná šance na přilákání, finanční odměnu o 5% a nebo pachové návnady já moc nepoužívám, hele, takže si to slevníme a do příště budeme, jo, tohle bude dobrý. Tak, pojďme ještě se podívat po těch lvech. Tady na tom místě, u toho dvou jezeří je hustý, že tady, ale má úplně snad každý zvíře, tady má prostě zónu potřeb, takže já myslím, že si asi koupíme stan a dáme si ho někam sem poblíž, protože tady není ku podivu poblíž žádná bouda, nebo možná tady to ještě nemám objevený, že jsme mohli jít na tuhletu vyhlídku Maceke. Tady máme nějaký úkol, k jeským malbám se vydat. No, ještě se tady rozlídneme u toho druhého jezera, tady u toho prvního jezera už jsme to solidně vybrabčili teda. A jsme si tady zapomněli udělat vyhlídku, tak co to druhý jezero, hele, tady je zase klasika, přímorožec 4, přímorožec 3, člověče, kdyby tak byl přímorožec 5, tak to by mohl být i zlatý. A to jsem ještě neviděl teda. Zatím vždycky jenom ty 4, ty jsou zlatý a diamantový 5 to nic teda, chtěl jsem říct diamantový, že asi. No, já bych chtěl, ten lev mi asi, ten tady udělal jenom a zase šel. Takže toho tady nevidíme, samozřejmě, jak nečekané. Ale ještě se tady schválně rozlídnu, jestli tady nenajdu i něco zajímavý. A hele, houby, je tady někde, tak jo, tak pojďme si to nepokazit. A tady je,
150 metrů, lvice, trojka, No ale dobře, tak přebijem si Jujda Nanku, my nemáme nabito. Ona tam samozřejmě na nás nepočká, nečekaně. Tak, počkej Elzo. Počkej, čekej. A pak tě mám. Co tam, tyjo, ona tam větří na něco. Hustý. No, tak. Mám pocit, že jsi dovětřila. Tyjo, ale tak, tak co? Jo, ta se poroučela. Nemáme zatím štěstí na dobrý kusy dneska, ale trefili jsme dva lvy a to rozhodně není špatný, není špatný. Tak, a ještě bychom se možná mohli tady podívat po těch přímorožcích, jestli nám tam ještě zůstali a budou tam na nás čekat. Budou, hele, budou. 270 metrů je fakt daleko. A pojďme si sebrat toho lva. Ten bude luxusní kousek. Myslím si, že to bude asi zase stříbrný, kde pak je tamhle, už ho vidím. Podíváme se ještě, aby jsme tu něco nevyplašili, třeba. No, nic tu nevidím, tak se tam asi můžeme proběhnout. Protože nic jiného tady není a nemají tady zónu, oni? Je tady něco, co pak to je za zónu? Přímorožcová. Hele, co to je? Vábení, další přímorožec. Člověče, ty přímorožci jsou takový... Takový nejsnažší cíl, tady je zase další čtyřka, tak možná bychom chtěli, kdyby aspoň měli třeba nějakou zvláštní srst, jo, třeba tu hnědou, aby to bylo zajímavější, no. Tak tenhle se nám tady ozýval, ale on je za kopcem, že? Jo, jasně, tak to je neprostřelím, člověče, to je neprostřelím, ale můžu se tady podívat. Tady máme přeci jenom nějaký zóny, co ten tam, no, ten, dobře. Tady je zóna čeho? Zóna pití přímorožců, jasně, rozumím. Tak, pojďme si vzít tady toho lva. Taky fešnej, taky. Stříbrnej, skvělá trefa, dobrá práce. Tak, přímorožec 200 metrů, to je čtyřka, jo, to by šlo. To by šlo. A tady ten byl, ten někam zmizel, ten už to zabalil. Nebo je to možná tady tenhle, tady je další. Čiže tady u těch jezer, tady se mi to líbí, mám nové oblíbené místo na Vurhonze, tady ty jezera, neumím to vyslovit. Mahahlva Kvivisi, o, jaké mocné. Tak, co se mě to tady ozývá, to ani ne to. A ani jsem nestihl zaregistrovat. A nejspíš to byl ten přímorožec. Koukneme. Nejspíš jo. Jinak já mám úkol na... Na co já mám úkol? Já mám úkol na prase savanovité z bonus za rychlé zabití. A tam jsem to jedno trefil brokovnicí, ale to rozhodně nebylo s bonusem za rychlé zabití. Do toho jsem musel našít broků jak... No hrůza. Tak, 170 metrů... Čtyřka v klidu, tak, zaručuju, že v klidu úplně nebudeš, ještě trefím. Čověče. No nevím, nebyla to úplně ideální trefa. A pojďme si to tady pomalu obejít, uvidíme, jestli něco ještě nenajdem. No. Dejme tomu, to bude trojka, zlatej, čtyřka, super, hele, tak těch už mám docela dost, těch přímorožců zlatých, běžných. A potřeboval bych nějaký to prase, tak si zkusíme najít nějakou zónu těch prasat, by možná bylo lepší nápad. Krásná vyhlídka je tady, ale jelikož jsme sem dojeli tady na tom prdítku, tak všechny zvířata utekly, to je jisté. Člověče, ať mi s tím nesjedeš do skály. Ze skály, tak. Wow, tak tady je luxusní výhled. Ovšem, to jsem nečekal. Pojďme se rozhlédnout. Wow, tak tamhle dole, je to ještě součástí té rezervace? Asi jo. To jsou nějaký jezera, si myslím, že tam bude spousta buvolů. Podíváme se na mapu. My jsme si objevili Delta Xibodlo, no to by bodlo. Takže my jsme tady u té Kunavely a myslím si, že si půjdeme ještě objevit tady ten domeček.
tady dole je to zajímavý, člověče, ale myslím si, že tam ještě časem budou nějaký úkoly, takže nemusíme věšet hlavu, nejde tohle to použít, nejde. Tak se docela podíval, jestli tam dole třeba něco na mě nečeká, ale ha, určitě celý žhavý, že, ty zvířata. Tak, pojďme k tomu domečku a hele, přímo rožec tu na mě čeká. Zase přímo rožec. Hele, tamhle je nějaký hrobeček s něčím zajímavým. Zas ten přímo rožec, no, ale kdo by se pak škrábal nahoru, když ho zastřelím, že? Navíc jsem ho teď ztratil. Tak jo, pojďme. Tak hele, tamhle jsme byli. Skoro 600 metrů, teď jsme na druhé straně, tady jsme si odemkli domek. A tak se tady tak rozlížím. A vidím tady šakala, 190 metrů. Dvojka, trojka, co je tady, prase, jednička, no vida, tak to je dvojka, tak na to budeme potřebovat, hele, šakala jsme ještě, ne... šakala, trefili jsme už šakala, já ani nevím, ale dáme si 150 metrů nástřel, tak, a to prase, jen se pase, to jsme taky mohli zkusit trefit, čověče, ale teď se nám schovalo, chytře, samozřejmě, proč ne? Tak, kde pak se šakale, šakalaka? No, bude muset asi čmuchale zapojit tě trošku do akce. Stopa, hledej. Není to tady snadný, že, na těch skalách. Hele, tady je flek, jak vyšitej. Kurikám. A tady, už ho vidím. Tady je. Tak. Bronzovej dvojka, no. Ale dobře trefený, aspoň, když už nic jiného. Hele, já jsem asi zahlíd něco speciálního. Něco velice speciálního. Dáme si pište nácestný bod. Nebudeme potřebovat. A je to přímorožec. Ale je to pětka. Wow, podívejte se na ty přímý rohy. Ten má, že když zakloní hlavu, tak si snad propíchne zadek. Tak pojďme na to. Tak, přebijem si. Nástřel 150 metrů bude dobrý. A budeme to zkoušet mířit dobře, protože máme 170 metrů, to znamená, že to poletí trošku dál. Ale ten se mi tady vystavuje úplně luxusně. Takže já doufám, že se zadaří. No. Utíká nám, utíká. No. Tak uvidíme. Mezi tím se tady ještě rozlídneme, jestli tu ještě něco není. Ale já si myslím, že bychom ho měli trefit, jako tady není o čem. On je to sice přímorožec, ty vydržej fakt hodně, ale jo, je na zemi, hele. Tak doufujeme, že umřel rychle. Protože pětka přímorožec, to tu ještě nebylo. Tak, chvíle napětí. Tyjo, vyfotíme si ho, protože je to fešák. No, možná takhle, tak. Hele, nechceš být taky v záběru, čmuchale, co? A chvíle napětí se stává nezlatej. Pětka, všecko jsme splnili. Chybí nám 5 bodíčků do zlatýho, tak ani 5 obtížnost není dost, tak to mě mrzí, tak bude muset asi najít 6, no, nedá se nic dělat. Nedá se nic dělat. Hele, tady u toho jezera se taky dějou zajímavý věci, jo, podívej se. 4 lev, lehce nervózní. No máš být proč nervózní, chlapče, máš být proč nervózní. Další lvice. Neplatný cíl. Ježíš, o mě tady překáží čmuchal. No toho si zastřelit nechci, prosím pěkně, ale tak jsem ho měl na mužce úplně luxusně. Ne? Ne, nelehneš si? Lehneš si, dobrý. Lehnul si, jaký zbyl. Tak, my jsme sem přišli na prasata. Jenomže ty prasata tady prostě nikde nejsou. Skety jedny čuňácký. Nevadí, vezmem si lva.
Tady je lvice číslo 3 dneska. Tentokrát je trojka, čtyřka nízká, obtížnost čtyřka zvláštní, tyjo, v daleko let mi to ukazovalo trojku. Stříbrná, proč ne? Mohlo to být i lepší teda, no, ale tak je to čtyřka, takže nebudem si stěžovat. Pojďme se tady rozlínout ještě, ale mám pocit, že na ty čuňáky nemáme dneska prostě štěstí. A i když tady mají zónu, tak se do té zóny nějak nehrnou, možná si na ně zkusíme počkat tady v té bedně a uvidíme, co se bude dít. Každopádně pro dnešek myslím si, že jsme toho nalovili víc než dost. Jedno, no tak, vstoupit chci, čem je problém. Tak, každopádně dneska jedno jsme rozstřelili na kaši, jedno prase, ale to jsme ještě neměli, to jsme vlastně neměli ten bonus za rychlý zabití. A tři lvice k tomu, takže myslím si, že to byl celkem úspěšný lov dneska. Já vám moc děkuju za pozornost. Nezapomeňte si dát odběr a nezapomeňte přijít zase na příští video. Mějte se hezky. Čau, čau.